jsem Sagi a tohle je Adriana. Takže dneska si dozvíme, jak to dopadlo s tou svatbou. Čáko Bell. A uvidíte všechno, co jste ještě v televizi neviděli. Jo. Doufám, ještě šanci mám s Adrianou. Ne. Tvoje to nevíš, že mám. Něco se báli, jo, volali louny prej, že máš tam ředitra s Kankolou. Máš rád. S Kankolou rád. Jedeme dál. Tak pojď sem, už se netrap víc. Víc, víc. Je to shoda tyhle hádky líp, než krásná hudba nám zej. Žádná slova je jenom hádky. Jedeme dál a láska má děj. Jedeme dál. Já jsem se tam procházel po tom bazénu, viděla něho, viděla jsi tam ten můj. To víš jo, Sagi, to víš jo. Nalej to. A pak to byl takový prudý, že jo. Ale tak co, dneska jsme se tady sešli, aby jsme tady zhodnotili, jak zhodnotili tu svatbu Marka a Lucky. Tak ty jako módní policie, tak povídej, kdo se ti líbil, kdo byl výstřední, kdo byl tak a jaký známky dáš. Počkej, jo? Že nich se holí ty nohy přeci. Tak je in, že jo. No a ty ponožky, ty. A ty ponožky, extra ponožky, co mu koupila Luzka. Ale i když mu je koupila, podle nich je nepoznala. Asi si myslím, že si je špatně umakala, když se je kupovala. Protože ty ponožky měl na sobě, že jo? Tak ho musí vyřadit. Tím pádem musíme dát minus Luxe, že i když mu koupila ty ponožky, že jo, ani podle těch ponožek nepoznala. Jak je to možný? No, protože jsi špatně pohmatala ty ponožky. Ale my musíme dělat jako Zdenko dobře zpívá. Je to dobrý, víc Zdenko. Adriana. Jasně Sagi. Sagi nevím, myslím, že Zdenka. To říkáš. Sagi Adriana. Probudil, prozradil teda. Prozradil jsem tvoje psychické jméno. Psychologický. Psycho, no. No to nevadí, no. Jo a hele, Adriano, to jsi slyšela o tom Michali Davidovi? Ne. To já taky ne. Reklama. Sagič. Skvrn až špíní se zbavič. Pačkej, tak jinak. Sagič. Skvrn až špíní se zbavič. Tak znovu ještě. Sagič, musíš dát tu hlavu takhle jako na. A musíš to říct ty, jo? Sagič. Takže čas na reklamu. Veď, Adriano, máme čas na reklamu, jedeme na to. Dělej, Aďo. Ale ne, Sagi, už je po reklamu. No ne. Reklama to skončila. No tak znovu. On si to pak sestříhá. Jakože, že jdeme mít něco, ne? Počkej trošku. Já se pak pomeju, ale to je dobrý. Jo, to je Ivy. Iva se tady ukáple jednou. Ježiš. Tak, a teďka. Tak. Sagič. Počkej, Sagič jsem já, ne přece. Ty mě umejš hlavou tu desku a pak řekni Sagič, skvrn a špíny se zbavíč. Může? Jo. Tak tedy, Aďo, máme tady čas na reklamní break. Sagič! Řekneš až potom, až se mnou vytřeš tu hlavu, pak se postavíš a řekneš Sagič, skvrn a špíny se zbavíš. Jako tam? Tak, Aďo, je tady teda čas na reklamní break. Počkej, to se mi budela skončila ještě víc než teďka. Ale Aďo, tak tady musíme použít teďka konečně ten reklamní break. Tak pláči. To nevadí, nepláč.
A tak jdem na ten break. Čau. No a je tady čas na ten reklamní break. No Aďo, a je tady teda čas na ten reklamní break. Sagič. Dnes? No a to mi připomíná, Aďo, že tady máme čas na reklamní break.